Jamie, máte představu, kdo by zabíjel, aby zabránil konání závodu? Jamie, k zemi! Zruš závod, než bude pozdě. Jsou to známí zločinci. To je velice milé. 19. jamka. Sem pohřbívají lidi, kteří se jim dostanou do cesty. Jamie! Vůři 7 a 12 na start. Start! Michael, před námi. Co tam je? Natažený vodič s vysokým napětím.